k dvěma nejvýznamnějším dominantám města Bojkovice patří zámek Nový Světlov a kostel svatého Vavřince. První písemná zpráva o Bojkovicích pochází z roku 1362, kdy náleželi k panství Starý Světlov. Teprve kupní listina z roku 1449 se zmiňuje o Bojkovicích již jako o městečku s farním kostelem a farou. Základní kámen ke stavbě nynějšího kostela svatého Vavřince byl slavnostně posvěcen a položen dne 27. července roku 1651. Stavba trvala 5 let. Byla provedena v krásném pozdně renesančním slohu. Kostel byl zasvěcen svatému Vavřinci v roce 1656. Hlavní zásluhu o jeho vybudování měl zemský hejtman moravský, majitel světlovského panství hrabě Gabriel Sereny. Chrám svatého Vavřince je situován na severní straně města. Kolem kostela se po celá staletí rozkládá hřbitov. Původně sahal po obranné věže zvané Teturky. Dvě z nich se zachovaly do dnešních dnů. Do pravé Teturky byla přestěhovaná Getsemanská zahrada, původně umístěná vpravo při vstupu do kostela. Ke stavbě Teturek byly využity i kameny z původního kostela svatého Jiří, který nepochybně stával o něco výše než dnešní kostel svatého Vavřince. První zmínky o něm pochází z počátku 15. století. Uprostřed hřbitova se nachází hrobka hraběnky Žofie Haugwitzové. Tato však, protože byla kalvínkou, nemohla být pochována v kryptě kostela. V hrobce je oltář z litiny, který spolu s náhrobní deskou pochází z bojkovických železáren. Hraběnka byla milovnicí hudby. Je pochována v těchto místech. Zde vidíte její portrét od francouzské malířky Le Brun. Druhá Teturka sloužila v minulosti jako márnice. V současné době je využívána jako lapidárium. Jsou zde umístěny originály soch svatého Floriana, svatého Vendelína a staré náhrobky. V horní části hřbitova se nachází nejstarší kříž z roku 1735. Vlastní kostel působí monumentálním dojmem. Délka je 40 metrů, šířka 16, výška věží je 36 metrů. Ke kostelu vedlo krátké a příkré dřevěné schodiště. K roku 1889 bylo vybudováno delší a pohodlné kamenné schodiště a původní bylo přestavěno. Hlavní vchod do chrámu je umístěn v západním pilastri členěném průčelí. Na horním kamenném překladu je letopočet 1655, který značí rok dokončení stavebních prací. Nad vraty je umístěn mramorový reliéf se znaky hraba Cereniů s hadem a okřídleným koněm. Vpravo je znak pánů ze zahrádky s věží a praporcem. Pod znaky je latinský nápis o založení kostela. Kostelní vrata jsou původní dubová. Z vnitřní strany bývala zajištěna posuvným trámem proti prolomení. V dolní části vrat je patrná oprava výplně po útoku kuruců
v roce 1704. Při vstupu do chrámu nás upoutají dva mohutné pilíře podpírající kůr. Pod kůrem na levé straně je oltářík sloužící o Velikonocích jako boží hrob. O Vánocích je na oltáři umístěn betlém. Vedle barokní zpovědnice je vstup na kůr. Zde jsou vzácné barokní varhany z roku 1691. Mají 15 rejstříků a 472 píšťaly. Ozdobně řezaná a zlacená skříň, bohatě zdobená akantovými listy, byla zhotovena po roce 1720. Obrazy na skříni varhan znázorňují krále Davida hrajícího na harfu. Druhý obraz představuje svatou Cecilii hrající na varhany. Na stěnách chrámu je rozmístěno 14 olejomaleb křížové cesty, dílo malíře Johana Rémana z roku 1852. Na levé straně chrámové lodi se nachází obraz upálení svatého Vavřince od význačného umělce 18. století Handkeho. Obraz je z roku 1760. Na protější straně ve slaceném rámu je kopie světoznámého malíře Fra Bartolomea Oplakávání Krista. Obraz kostelu daroval hrabě August Bellegarde v roce 1906. Ve výklenku je socha svatého Karla Boromejského. Vedle oltáře svatého Josefa je umístěný krásný barokní kříž. Oltář má malované antipendium. Je ozdoben olejomalbou světce svatého Josefa od malíře Železného z roku 1879. U oltáře se v květnu konají májové pobožnosti. Na pravé straně chrámu je oltář svatého Vavřince z druhé poloviny 17. století s olejomalbou světce od Jiřího Černocha z roku 1660. Na antipendiu je rovněž obraz svatého Vavřince. Kazatelna je barokní, zdobena sochami evangelistů. Střížka kazatelny je zdobena andílky a deskami desatera. Byla zhotovena v roce 1720. I když je dřevěná, dokonale imituje mramor. Křtitelnice je provedena z červeného mramoru. Roku 1883 ji kostelu daroval rytíř Vitaliano Fumagalli z Milána. V chrámové lodi jsou dvě řady dubových lavic. Ty jsou dílem bojkovského stolaře Václava Barboříka, který je zhotovil v roku 1823. Na vítězném oblouku jsou vyobrazeni evangelisté Jan, Lukáš, Marek, Matouš.
Uprostřed je zakládající deska s českým nápisem. Na stropě chrámu jsou 4 fresky od mnichovského malíře Jiřího Šmita. Fresky byly zhotoveny v druhé polovině 19. století. Presbytář je poněkud užší a nižší než chrámová loď. V průčelí se nachází kruhové okno s vyobrazením svatého Vavřince z druhé poloviny 19. století od firmy Škarda Brno. Hlavní oltář pochází z roku 1896. Je vzácnou kamenickou prací z dílny Jana Františka Tomaly z Brna. Byl vytesán z různých druhů mramoru. Nad hlavním oltářem je obraz Panny Marie od barokního mistra Josefa Pilze z Olomouce. Pochází z roku 1743. Představuje Pannu Marii stojící na zeměkouli se zepjatýma rukama. Pravou nohou zašlapuje hada. Kolem ní se vznáší andílci a holubice. Ve spodní části jsou zobrazeni rodiče Panny Marie, svatý Jáchym a svatá Anna. Vpravo od oltáře je socha svatého Vavřince. Na levé straně socha svatého Jiří. U vchodu do zákristie je věčné světlo provedené v klasicistním slou. Dveřmi u křtitelnice se dostaneme k oratoři a dále k hodinovému stroji a zvonům. Zvony, u kterých právě jsme, mají pohnutou historii. Původní zvony, které sem byly přenesené z gotického kostelíka svatého Jiří, v roce 1792 při požáru, který byl zaviněn nedbalostí v kovárně pana Kutného, se rozšířil pomocí vichru požár tak, že zhořela farská budova a od té zhořel i kostel, který měl v té době šindelové pokrytí. Požár byl tak značný, že rozstavil všechny 4 zvony a následně na to došlo k mohutné opravě kostela za vydatné pomoci hraběte ze St. Julien, který v té době vlastnil Světlov. Věže byly mnohem vyšší, po požáru byly sníženy a už dalšího roku 1793 ze zvonoviny, která byla rozstavená, odlel Wolfgang Straub v Olomouci další zvony. Nejstarší zvon se zachoval dodnes, je to takový malinkatý zvonek, kterému se říká umíráček, a to proto, že se jim v Bojkovicích zvonilo, když někdo zemřel. Zvony, které pan Straub odlil, byly za první světové války sňaty a zabaveny a po první světové válce firma Manoušek odlila další zvony, které v roce 1942 opět Němci sundali a rozstavili. Po 30 letech opět firma Manouškova ve Zbraslavi odlila tyto zvony. Zvon, pod kterým stojím, je svatý Vavřinec, jeho váha je 570 kg. Po mojí pravici je zvon svatého Cyrila a Metoděje, jeho váha je 370 kg. A po levici mojí je zvon Panny Marie o váze 280 kg. Nahoře nad tímto zvonem je ocelový zvon, který byl odlitý ve vítkovických železárnách a protože měl nepěkný zvuk
protože je ulitý z ocelolitiny, no tak si vysloužil v Vojkovicích přezdívku Křapák. V roce 1972 byly zvony zavěšeny na kostel, no a zaplať Bůh slouží nám do dnešních dnů a věřme, že tomu bude další desítky nebo stovky let. Nyní se nacházíme u Bojkovských věžních hodin. Je to velice vzácná a stará památka, která je snad jediná na Moravě. Takovéto vzácné věžní hodiny, které vyrobil v roce 1792, snad až 1795 po požáru kostela, o kterém již byla zmínka, bojkovický kovář Václav Víceník. Víme to podle kroniky, kterou zpracoval monsignor Víceník. Kovář vyrobil tyto hodiny se svým synem. Vzorem mu byly vzory nějakých cizích hodin, protože toto není jeho výmysl. Je zajímavostí, že všechny součástky byly vyrobeny ručně. Dovedete si představit tu namáhavou práci, kdy byly vyráběny kola po čtvrtích, vypilovávány zuby, pak čtvrtky byly schovány dokopy v čelek v jediné kolo. Hodiny se skládají ze tří takových hlavních částí. První část je prochod stroje, aby vůbec hodiny mohly ukazovat správný čas. Pomocí vačky a kolíku, které jsou tady na tomto pomocném kole, je převedený mechanismus na další díl, a to je bití čtvrtí. Tady zde vidíme vzduchovou brzdu, která nám zamezí rychlému padání závaží při odbíjení hodin. Tady vidíme počítadlo, je to docela jednoduchý mechanismus a systém odpovídá tak zvanému flamenvillovu klidovému kroku. Další částí je díl, který je pomocí tohoto počítadla uveden do chodu při odbíjení celých hodin. Zase je to přes docela jednoduchý mechanismus pomocí této vzduchové brzdy, tak jako minule, zamezí prudkému padání závaží dole. Hodiny jsou serizovány pomocí tady těch srdíček na kývadle. A už to musí být, tak říkajíc, z voku, protože není tady žádný mechanismus, který by ukázal, kolik ukazují ručičky na hlavním ciferníku. Zvláštností hodin je to, že celé hodiny, celý hodinový stroj, který má 140 cm na délku, 60 cm na šířku, je sesazený pomocí klínu, protože v té době vyrobit šrouby by bylo velmi, velmi pracné. A je zajímavé, že klíny jsou mnohem spolehlivější než šrouby a drží a fungují doposud. Jsou to snad jediné hodiny takto staré, doufám si tvrdit, na celé Moravě, které jsou doposud udržovány v chodu.
Za toto patří velký dík městskému úřadu v Bojkovicích, který dbá, aby hodiny byly denně v provozu. To znamená, že mojí povinností je denně vyjít sem, překontrolovat správný běh a seřídit hodiny a vytáhnout všechna tři závaží, aby hodinový stroj mohl správně fungovat a odbíjet čas dalším generacím tak, jak odbíjel všem těm generacím, které byly před námi.